Decidere mondo. Vestiti segreti. C'è ancora dei viziotti a 16 anni di cazzo. Se sei assediva. Sei segreto. Per il mio no. Mie baci. C'è la camionca. Non ti do to. Ja, assedi. Ma non ci sei. Brňo! Je to takhle! Zavíme se na díky! Jo, radši! Dobře! Já máš popotně, vole! Obdělej, vole, normálně! Vole, abych je... Tak jdem kamej, píče, abych ho... Zavíme brňo! Tak to je konec, tak to je konec. Dobře, jo, dobré zásah. Tak to bylo dnešní. Tak to je spadení, čekuj tam to. Beď, ty už začal jde se nekop do toho, ty šupy tě listru. Já to můžeš Ježíš, hej, prčo, pojď se pojď na pičo. To je konec, že? Máš? Hej, daj. Řekuj to. Mám tě lišku. Čivo, jak zamáváš toho? Ne, ale musím mít... Tak, tak! Strhej! Mladíku potem! Mladíku! Hej, Johnny, potem ti říkám! Potem! Ser na něho, Dare, ser na něho. Dare, Dare, mamino! Mamino! Potem, mamino! Dare, Dare, ser na něho! Dare, no ti chci... Hoď na guláš, piču. To není dobrý. Dare, pohčí ho! Normální adres, nahulováta, pohčí ho! Sike! Dobrý Brňo, dobrý pice, nespěje, kdyby byl mrtvej, vole. Neboj se, to není šikana, to je jenom ochrana zvířat. To je on, sprzní zvířat. Jo, jo. Jo, sprzní. Jo. Jo! Jo, Beňo, hoď ho tam! Jo! Beňo! Beňo, mrdni ho tam! Beňo, jak si chceš? Beňo, nechci se honit ho! Beňo, jsi štráš? Ho tam nehodíš. Ne, on letí za ní, ne. Ne, to si ne. A mě smrdí, kár. To ty zákříká. Ty vole. Já nevole, jsem se zjel pytání o tom. Mrdí ho tam tak. Ej, to si to tady děje ráno. To už je ne v kabeli, vole. Ještě, že já s tím o ničem nevím. Já se ani netrefím do toho zítu, vole. Mrťo, já se nic nevím, chceš pomoct? Ale Beně, jako bych tam pusil, vole. Jo, Beně bych tam taky mohl. No ale Davida taky, jako. Já už jsem tam byl! Já už jsem tam byl! No, ne. No ty žádná. Čekej. To bych mě to nevadí. Máš to rád? Ukaž to. Tak jo. Ale to je pes cíká. Čekej, dáme si... Bož bych jel z jeho ani podle mě špatí. Až podle mě špatí. Budíky, budíky. Ej, to stále bude nejdeš tam. Pojď za mnou, baby. No ne, cukej se. No jo. Mrtě vám oblížuje. Možná. Oblížuje. Ty píš, že ty mě nenatáčí, nebudu nabíl. Ej, pojď. Pojď ho prvně vypustat. Ne, to. Já jsem to ví. Já jsem zbudeš vás, kde? Kde? No,
Já nevidím, jak bochle. Ty pičo, to já nemohu dočít. Co to z toho zlo? Ty pičo. Bože můj, vole. Jaký debil. Ten nějak chrápe, tak vidíme s tím psem, vole, na hlavě. Ty pičo, nejde, nejde. Ty jsi chudák, nemůžu tady. Moje první přeminutový video tady máš, máš to natočený. A tam byla to máme. Už ho nech, vole, prosím. Já jsem to na to, že máš to píči. Už ho na to píči. Jelej. Teď už budí to tady. Kdy máš vodaný páku? No, to je mrtvý brouka. To by blbý, když to nechápe. Když to necháš, to mohl mít jen zvolen repráčku, aby to byl šuji. Já tě jdu mrtvý, vole. Já tě bych chrápat dlouho. Čau, a tebří se, pa, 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 p